Paní Rapantová si to neodpustila, zase mě napadla tady na minulém zasedání. Chodím na karty, nevím tomu vůbec žádný problém, nejsem žádný hazardní hráč, to odmítám, prostě usmívám se tomu, ale Magdo, to je, jak kdyby já o tobě řekl, že jsi alkoholička například, jo? To nemůžeš takhle přečit, to prostě nemůžeš vypustit prostě z pusy, ale ty kolikrát vypustíš různé věci z pusy, takže já jenom tolik, že děkuju panu Medunovi, protože to je taky hazardní hráč, hraje mariáž v hospodě s chlapama, takže jsme se tady takto sešli. To bych jako by ukončil a jenom k tomu referendu. Já si nemyslím, že teď je na pořadu dne referendum. Já si myslím, že bychom měli dostat teď odpovědnosti v sobě a rozhodnout se tady na tomto zasedání, jestli hazard podporujeme a zakážeme ho. Tedy pozor, ve vyhlášce je technická hra a bingo, což jsou výherní automaty a to bingo mi tam doporučil, abych tam dal pan magistr Čech z odboru dozoru ministerstva vnitra, který má na starosti vlastně ty vyhlášky, aby byly v souladu se zákonem. Kdyby si to paní Rapantová přečetla, nebo se mě zeptala, nebo zvěděli jsme se tady o tom bavit dlouze. Takže já si myslím, že toto, když zakážeme, tak ukážeme občanům, že se nebojíme rozhodnout. Referendum si myslím, že by se mělo dělat ve významných taky věcech. Neříkám, že toto je nevýznamná věc, ale i štěrkopisky tady proběhly. Referendum jste tady vaše koalice zavrhovali, že to prostě nebude, že to není potřebné. Tak já říkám, jestli referendum, tak v zásadních věcech. A když už tak to spojit třeba s nějakými volbami a ne, aby jsme vyhlašovali teďka referendum. Já myslím, že koalice moc dobře ví, že referendum je problémové a že se vlastně málo kdy zúčastní toho referenda dostatečný počet voličů a to referendum je pak neplatné. Proto to je ten problém. Děkuji za příště a prosím mladou paní. Dobrý den, já vás zdravím. Chtěla bych se zeptat, nebo chtěla bych odpovědět nějakým návrhem. Za prvé. Jméno, prosím tě. Michala, neříkala jsem. Jak? Michala? Šiškova Michala. Chtěla bych se zeptat, proč, jako co se týče trestní činnosti, proč nám hlásíte rok 2016, 2015, když herna je otevřená jeden měsíc, to je jedna věc. Druhá věc, já bydlím na Kanárech a vím, co tam teď momentálně je. Že vidíte jinde, nevíte prostě, co se děje. Prohledávali na tašku a není to poprvé. Tam chodí na ty zahrady, sbírají tam dřevo. Cigáry, no, když jsme u toho. Je to tak. Prostě to by mě zajímalo a mluvím jako jako maminka za svého syna, protože vám něco řeknu. První problém, který tady v chodně je, jsou drogy. A to, že jste udělali teď ty herny, tak jste jim pro ně udělali doupě. A oni se pak... Děkuji za příspěvek. Někdo další, prosím vás do rozpravy. Mladá slečna. Winklerová. Jmenuji se Winklerová Hára a já to řeknu jenom stručně. Vzdělala jsem ten kličku materiálu na Tuště. A já jenom budu tady na pana Blažka asi mluvit. Vy jste říkal, že jste se to podívat do místní hospody na ten, nebo na ty automaty 4. a 29. myslím. Řeknu to tak. Díky poště vím, že sociální a takové ty dávky, které vlastně takový občané pobírají, víme, o kterém je řeč, ať chodí tak kolem 15. dne měsíci. Tím pádem 4. je před penězmi a 29. je hodně za. Pan Blažek s faktickou připomínkou. Já děkuji za dotaz a i za ten potles, protože máte na něho nárok. Proč jsem tam chodil? Já jsem tam byl od 20. do 7. 2. 15krát. Teď odpovím i Michalovi. Ty noční hodiny byly 23, 1.45, 05, 03.30. Proč jsem tam nebyl 15.
Protože to shromáždění bylo 18. ledna. Proč tam chodíš? Já neslyším. Oni hrát automaty. Já jsem tam byl po tom shromáždění, protože tam Michal říkal, že tam bylo 15 lidí a problémy. Tak jsem si to šel ověřit. Milíne, prosím tě, já tě neslyším, tak ještě si nebudem zatím. Prosím vás, nevstupujte do prohlášení. Odpovídám slečně na otázku. Nemohl jsem tam být kolem 15. protože jsem začal chodit 20. následně po shromáždění. Stačí vám tato odpověď? Děkuji. Takže pan magister Bajgár. Ještě jednou dobrý večer, když jsem původně nechtěl, mě připadá trošku absurdní, jako vykládat, jestli jsem tam byl 25., 6., nebo v 11 hodin dopoledne, nebo ve 4 hodiny ráno. Většinou tam, teďka se nechci vás dotknout, ale většinou to bojujete vy, kteří jezdíte autem. Když půjdete pěšky, jak já chodím do práce, do školy, tak vám řeknu, že třeba 7:30 a já tam vidím stát tady skupinky, říkal jsem vám to i na tým pracovním zastupitelstvu, skupinky lidí, ze kterých nemám dobrý pocit. To je u té herny, u té bývalé kuličky. Pak přecházím z Lučíkové na Komenskou a na bývalým mixu prostě vidím stát 4 staré plechovky, s vámi to tak říkám, auta různého stáří a vzhledu, které tam mají značky určitě ne z Linského kraje a k tomu jsou tam ještě 2-3 100-kilový chlapí, kteří tam kouří a bojují co. Takže já je vidím, ty lidi. Třeba nejsou herny, třeba si šli nakoupit do Hrušky, ale to pochybuji. Ještě jednou pan Meduna. Tady prosím tě, já se vidím, tak ponižuje, takže si chodíš po kontrolách, že tě poherná. Je přece logický, ty musí napadnout, že nesmysl ty herny tady. Ty se neponižuje tolika roka. A to je pravdě, ty jsi to piňá. Takže se bys tam, to je úplně twist, to je to, co se divný. Prosím vás, už jsem to jednou zmiňoval, bez nějakých osobních invektiv, ano, prosím vás. To nejsou, to nebylo osobní. Tam se hlásí paní Přecechtělová. Cítím zas tak velký význam svých stanovisek, ale je pravdou, že v tomto názoru by byl první zákaz hazardu, jsem dlouhodobě konzistentní. Myslím si, že jsem to vyjádřil i toho 18. ledna, kdy teda bylo setkání s občany
akce Stop Hazard v Krapíně a myslím, že ten můj názor tam zazněl jednoznačně. A chtěl bych jenom říct, že nejsem ekonom a paní starostka tady uvedla, že ty 2 miliony z hazardu, že je to cirka 2,5% rozpočtu města. Protože jsem zastupitel i 4. volební období, tak si pamatuju i horší období, kdy tolik peněz hazardu nebylo a museli jsme třeba zrealizovat závazek, který byl při budování koupaliště a bylo to víc jak 18 milionů korun. A také jsme to zvládli. Čili závěr je jasný, myslím si, že stavět to na penězích v žádném případě nelze. Chtěl bych na závěr poděkovat i vám občanům o zájem o tuto problematiku a věřím, že se to dnešní jednání úspěšně skončí. Děkuji. Děkuji za příspěvek a poprosím toho mladého pána. Ale nepočítáte třeba lidi nad 60 plus nebo tím, co jsou v práci, ty by určitě taky přišli podpořit. Tady bych nenapočítal víc než 300 židí, takže si aj lidé museli dávat židá, aby jak mohli tady sedět. A já bych se chtěl zeptat, důležitá je prevence pro mladé lidi ve školách dávat různé předážky o drogách, o alkoholu. A proč my mladým lidem dáváme ruku tady automat? Názory toho, že klesla nebo stoupla kriminalita, že vám to dá nějaký peníze nebo nedá. Já kdyby byl majitelem té nemovitosti, tak já se můžu rozhodovat, jestli to dám, jestli z toho udělám nějaký mléčný bar, z kterého budu mít 5 000 měsíčně, 10 000 měsíčně, nebo jestli z toho udělám bordel, z kterého budu mít 50 000 měsíčně, hernu, z kterého budu mít 100 000 měsíčně. Já jako kamtivý člověk si to může dovolit, ale vy musíte mít jako vyšší cíle. Vy nemůžete se řídit jen tím, že dostanete jako nějaký peníze. A já se zeptám, jaký peníze to budou. Jestli to jsou peníze od doktora, který jde z práce a staví se tam a hodí tam 50 korun nebo od někoho jiného. Jsou to prostě smradlavý peníze od cigánů, peníze, které rozvrací rodiny a paní nalevo. Dobrý den, jmenuji se Šíková, myslím si, že všichni mě znají. Doufám, že tady to moje vystoupení nebude mít vliv, jak říkala paní starostka, na nějaký příspěvek na činnost pro seniory a tělesně postižené. Nějaké referendum neřeší absolutně nic. To je jenom prostý alibismus, aby jsme to někam posunuli. Už prosím vás bylo a chtěla bych já vědět, jestli skutečně to je potom závazné pro tu radu, pro to město nebo představitele města, aby rozhodli tak, jak ti občané by chtěli. A já vám řeknu, že my bydlíme vedle Hrušky. A to je hrozné, přesně jak tady řekl pan ředitel. Mně se to osobně stalo a já jsem nevěděla, kam mám momentálně vletět, protože když jsem tam viděla, já nemám proti Romu nic. Celý život jsem pracovala v sociální oblasti.
přicházela jsem s nima do styku denně. Někteří jsou dobří, někteří bohužel ne. Člověk to musí brát prostě od jednoho člověka. Ale když vidíte, že tam přijedou skutečně 3 auta, z nich vystáče 10 chlapů a tak čekáte, že asi protože ten případ tady byl, že přepadli tam člověka, který šel z práce a oni šli z té herny a prohráli ty peníze a neměli náklad a nakonec si policie sebrala na nádraží. Doufám, že tu informaci mám dobrou. Který zveřejnil
live televizi, čili je veřejně známý. Nejlíp je herny zrušit a v jejich prostoru vybudovat obchody, školy a podobná zařízení. Nejlíp se s ním vypořádat v Maďarsku, nebyly automaty zakázány. A oni velmi dobře se vypořádali v Rusku, kde vytlačili hazard na samé pomezí své země, to jest v ruským hranicím. Tady hol do sídliště. Takže to jsou dva odborní návrhy. Třetí odborný názor spolku, který nese název Brnění, odpovídá těm černým hernám takto. Černým hernám se daří tam, kde jsou i herny legální, protože tam se dají schovat. Tam jsou herny legální, se schovat nedají, dřív či později se na ně přijde. Takže to je k tomuto názoru. A pak, co jsem uvídal v tisku, byl názor paní starostky, že se tedy bude problém hazardu monitorovat a v případě potřeby se zakáže na tom místě, který se provozuje. Já doufám tedy, že se zakáže obecně, nikoliv jenom na tom místě a může se přesunout jinam. Pokud byste ho chtěli schválit někam přesunout, tak upozorňuji, že vedle Kravína je volný objekt. Dobrý večer, dnes tu nejsem jen jako občanka Krovině, jsem tu také za spolek Lužňáci a také za spolek mladých vlastenců. Chtěla bych říct, co tady kromě všech argumentů, které se stále opakují, ještě nepadlo, je, že ta hlavní skupina ohrožených kromě hazardem, kromě těch patologických hráčů a hráčů, kteří mají třeba problémy nebo deprese a takto utápí v hazardu, je hlavně skupina mladých lidí. Mladých lidí, jako jsem například já, kteří už pracují, ale ještě nemají závazky jako třeba rodinu. A takovým musíme pomoci, aby se nedostali k tomu problému toho hazardu. Ten nepomůžou přednášky na školách nebo jiné věci, protože už jsou mimo tohle. Ale kromě toho bych ještě chtěla říct, jak tady pan Blažek říkal, že navštívil herny a bylo tam 0 hráčů a podobně. Tak pokud tam bylo 0 hráčů, proč tedy existují u nás? Tak. Ale nechtěla jsem mluvit, ale musím promluvit s lečením výtrovou slavu. Část svého života jsem strávila pedagogickou činností. Učila jsem na střední škole. Dokud byla vedle naší školy herna, stahovali se tam naši žáci, nejenom ti, co měli už 18, ale i ti, co neměli, protože to nikdo nekontroloval. A jak řekla slečna, mladí lidé, ti to teda měli peníze rodičům, ale stahovali se tam. Když se herna zrušila, jo a navíc, tato herna souvisla s alkoholem a s petem. Fetovalo se tam, ty děti začaly fetovat. 18 lety děti začaly fetovat a mnozí v tom už zůstali až do dospělého věku. Takže takováhle herna přitahuje peťáky, alkoholiky, rozkotance, ale také mladé lidi, kteří chtějí dobrodružství. A když se to nabízí jiné, vypnou se tohodle a dopadají špatně. Konec. Když se herna odstěhovala, prostě žáci naraz byli dobří, ti to přicházeli, bohužel to tomu propadli, tomu petu, už se z něho nedostali. Takže to není jenom o gamblerství, to je o petování a další věci.
Hlásí se? Někdo? Paní vpravo. Paní Zápecová, že? Zatím je zimní období, takže těch lidí tam možná bude v létě daleko víc. A ještě bych chtěla říct, že kdo chodí do Hrušky, ten, jak je ten chod do Hrušky, tam je taková špína, že to souvisí ten hazard až se špínou. Tam nikdo neuklidí převrácený kože, špinavá podlaha, nikdo ji nezamete, člověk tam se styděl jako za takový obchod. Obchod je vevnitř pěkný, ale venku je to teda obchod. A to samé vyčekalo ten prostor před hernou. Asi tak. Asi prosím vás další do rozpravy. Odpovědí? Odpovídám. No já jsem si taky dala otázku, ale žádnou jsem nedostala odpověď. Pardon? Vystoupí ten zvěr, no? Proč se nám je to skolikrát na té hůřce? Nikdo prosím vás. Já se mluvám, takže nikdo prosím vás do rozpravy. Já bych ještě chtěl na slovo. Tak poprosím pán. Je zákon složený hospoda a ta zákon je zhrná a tak dále. Takže my tam nevzdáváme kolik ty lidi pod té hrná, pod okrama. Takže my si pěkně užijeme. A pokud když to bude non-stop, tak to nás potřebujeme. Takže děkuji za příspěvek. Ještě někdo prosím vás do rozpravy? Tady mladý pan. Přihlásil s dovolením a zaujal taky své nějaké pevné stanovisko jako člen rady. Takže mé jméno je pan Ivan Jiřena, určitě mě spousta vás zná. Můj názor nebo můj postoj je konzistentní a už dlouhá léta neměný. Nejde v ruku v ruce s názorem pana Charváta. Já jsem pro zachování hazardu z regulací. Prosím vás, to je můj názor, nechte mi prosím vás aspoň domluvit. Já jsem materialista, vycházím z nějakých ekonomických věcí ve svém povolání, podle toho jsem i hodnocen jako zaměstnanec externí firmy. Bohužel ten svět a ta doba, která tady je, tak nepřináší jenom to pozitivní, jak vy říkáte, přináší to negativní, ať jsou to herny, alkohol a nebo jsou to drogy a fed, jak je tady vzpomínáno. Samozřejmě, ale je tu i prostředí tržní, no a jako to tržní prostředí, jak říkal náš otec kuponové privatizace, pan Václav Klaus, tak říkal, že se ukáže, co, nebo ukáže trh, co může prožít a kdo to prostě přežije. To je jedna věc. Samozřejmě úřadem pro povolování podnikání jsou vydávány i licence na provozování restaurací, hospod i samozřejmě heren. No pokud tomu přihlížíme, tak pokud to zakážeme, tak samozřejmě zakazujeme podnikat i těmto lidem a to je i nějaký demokratický článek, kde prostě na to mají nějaký určitý nárok.
Nechci samozřejmě obhajovat to, že ty herny tvoří to, co tvoří, ale abych pravdu řekl, tak mě nezajímá to, co ti lidi v těch hernách dělají. Většinou jsou to lidé, kteří mají 18 roků a více, a je to pouze na nich, jestli ty peníze prohrají nebo neprohrají. Prosím vás, samozřejmě, vy říkáte sociální dávky, ale jde to ruku v ruce. Myslím si, že když tady odsouhlasíme vyhlášku, tak nedojde k tomu, že ta kriminalita, kterou my tady říkáme, se výrazně sníží nebo bude na stejné úrovni, jak třeba v roku 2012, ale mělo by to být součinnosti. To znamená ruku v ruce v legislativou právní státu, ruku v ruce s represníma složkama, ruku v ruce s tím, co chcete vy, občané, a co by pro vás měli dělat zastupitelé tohoto města. Poslední věcí, co bych chtěl prosím vás říct, tak si myslím, že ani jedna strana, ani ta, která chce zakázat hazard, ani ta, která hazard chce povolovat a regulovat, neprokázala plně, že to tak opravdu je. A na základě toho já kvituju to, co řekl pan magistr Kalinec, a chtěl bych využít té možnosti, toho nástroje demokracie, to znamená toho referenda, aby vy, občané tohoto města, jste se toho referenda zúčastnili a pomohli nám zastupitelům, ti, kteří o tom nejsou přesvědčeni, abyste naše rozhodnutí, prosím vás, vrátili. Toto nestačí, to se oddáli akorát. Prosím vás, já ještě domluvím. Je tady, prosím vás, 4119 voličů, kteří můžou volit a můžou jít přijít k referendu a mohou, prosím vás, rozhodovat. Já jsem na toto téma polemizoval s jedním z občanů v písemné podobě a plně uznávám, že je to velmi rizikové. Protože 30% občanů města Kropyně se nezajímá vůbec o nic. Takže jít do rizika referenda je opravdu obrovské riziko a kdyby to referendo bylo uznané jako neplnohodnotné, tak samozřejmě by to bylo i prohrou určitě pro mě. Protože se snažím dělat svou práci poctivě pro lidi a aby se město Kropyně posunulo někam dál. Takže moje konečné stanovisko je takové, aby tu možnost toho referenda bylo využito a podporuji ten protinávrh, který tady navrhl pan magistr Kalinec. Děkuji za pozornost. Takže paní Vladimíra Suchová. Vladka Suchová, dobrý večer. Já bych jenom chtěla tady Ivanovi. Pane, připadá ti tenhle počet lidí málo k tomu, že nám tady naznačili, že opravdu s hernama nesouhlasí. Myslím si, že referendum je tady riskantní a drahá záležitost, která jenom bude zase oddalovat tady tuhle skutečnost. Já dovolím odpovím, Vladce Suchové, určitě ten počet lidí se mě nezdá malý. Ale je to z toho celkového hlediska z toho počtu pouze 10%. Pan úplně vzadu, který se hlásil první, pan Mlčo? Jo, víte, vy jste myslím, že jsem. Ale jsem chemik.
Tak jak vy? Nějaký dobrý, jste se říkal, když já jsem nemohl vystudovat kvůli situaci politické střední školu, jsou obyčejně vyučené, mám střední školu menší, ale pokud je ještě mladou, takže to je nesmysl. Protože to asi asociuje to, pokud tím souhlasíte s tím bazárem jako dopit, mě to asociuje asociují ty lidi, co to s tím odbory, mě to nějaký odplatky, to není možný. Vy smysl se mě stydět, prostě. Ty Boženka, ale to jsou všechno lidi, kteří se snaží jak já, je to nesmysl, ty už nehlá bohu trošku. Kropiní hazardy, to je nesmysl. Proto asociuje to kropiní, prostě se lidi masilno vykládají, že buď tam někdo něco dál. Když si souhlasíte, protože normální jist, tady všichni lidi, prostě se zaplatí. Ale je to nesmysl. Nesmysl. Okamžitě zrušit. Já děkuji, že na vás máte a smíříte. Takže paní Hrabalová. Dobrý večer. Já jsem byla začátkem ledna v Kroměříži na setkání starostů a místostarostů delegovaných ve Zlínském kraji za hnutí ANO. Protože je hazard v Kropině diskutovaný hodně a já sama jsem, jako, když řeknu, že se mě nelíbí taky ta herna na sídlišti, tak jsem hledala názory od starostů, kteří mají s hazardem zkušenosti. Podotýkám starostové delegovaní za Zlínský kraj. Většina starostů má problém jenom s hernama, které se provozují non-stop. Jinak problémy s hazardem ve Valašském Meziříčí, ve Vsetíně, Holešově nejsou. Holešovský starosta, místostarosta říkal, ať se jedeme podívat do Finska, kde jsou automaty na každém rohu, v každém hospodě, v každém obchodě, že když se zaplavíme automatama, ale to neříkám, že to je můj názor, že ten zájem opadá. Já chci ještě sdělit taky názor starosty z Rožnova pod Radhoštěm, který říkal, že věří v zákon, že zákon tady tyto herny očistí. A zákon chci věřit i já. Proto se přikláním k omezení hazardu v Chropině. K omezení. Prosím, jsme dohodně s tím. Můžete pískat a potom tleskat, bude vyhlášena přestávka. Ano, děkuji. Takže pan Dvořák. Dobrý den, jmenuji se Dvořák. Nedá mi to, abych nereagoval, původně jsem nechtěl, ale opět to spadá do té standardní situace, že když už to vypadá, že by se mohlo něco pohnout k dobrýmu, tak jste si našli zase výmluvu referendum. Proč jste si na to referendum nepřistoupili dřív, kdy o to žádali někteří zastupitelé? Protože teď vidíte v tom jediný možný úhel. A já jsem rád, že je tu tolik občanů a že vidí, jak to probíhá, že když vedení města si něco zamíní, že 400 lidí, kteří podepsali petici, že pro ně je velice malý vzorek. Jo? A byl bych rád, kdybyste už konečně dělali to, proč vás tam ti lidi volili, zastupovali jejich zájmy. Zatím se všichni jenom opíráte o nějaké studie, průzkumy a tak dál, ale postavte se každý, tak jak to udělal pan Kalinec, tak jak to udělali někteří zastupitelé a řekněte svůj názor, svůj vlastní názor, proč se zastáváte hazardu v Chropíně. To, že to je ekonomická berlička pro vás, to je v pořádku. Pane Jiřena, vy jste řekl, že jste ekonom. Proč se tak nechováte v té radě, když schvalujete investice? Proč se tak nechováte jako správný ekonom, jak jste tu zdůraznil? Tak jak tu vzpomenuli už někteří a omílá se to pořád dokola. Ale já jsem v té radě nebyl, když jste třeba Teď jste byl v radě, když se dělali tenisový kurty. Ano, byl. Já tady nechci vytahovat ty drobnosti, my všichni víme, o co jde. Nebudeme se tady dohadovat, nebudeme na sebe vytahovat invektivy, jak jste řekli. Postupujme jako slušní lidi.
Já doufám, že ten vzorek občanů, který přišel, který podepsal tu petici, je dostatečným vzorkem, abyste si uvědomili, který lidi zastupujete a zastupovali jejich zájmy zodpovědně, a ne tak, jak vám to vyhovuje momentálně. Děkuji. Pan Blažek. Já si to jenom jednu větu. Jak pan Dvořák vzpomínal to referendum, to hlasování, tehdy neprošlo o jeden hlas, bylo 8 hlasů pro, 3 se zdrželi a zbytek zastupitelů zde nebyl. Ale to podstatné pro referendum, tam v tom hlasování byly 3 členové rady. Tak prosím vás, nehrašte na radu, že je nechce referendum. Děkuji. Ještě paní, asi nemůžu vzpomínat, jak se jmenuje, Zárolová.
těm věcem, které se také zveřejňovaly, že tady padá velmi často výmluva, musím já říct, o tom, že ten či onen člen zastupitelstva nemá dostatek informací o hazardu a nemůže hlasovat, proto se zdrží. Názor je následující. Jestliže po 3,5 letech, kdy se zastupitelstvu velmi často mluví o hazardu, jsou zastupitelé, kteří nemají dostatek informací a neuměli si je za 3,5 roku sehnat, potom mají ve vztahu k sobě samým jednoznačné právo ze zastupitelstva odstoupit, jestliže nejsou schopni si sehnat informace. Ve vztahu k voličům, se možná toto právo dokonce mění na povinnost. Všem, kterých se to týká, a já nevím, kteří to jsou, ale těm, kterých se to týká, přeju dostatek odvahy, aby toto právo využili a tuto povinnost splnili. Takže paní Michala. Ano, ještě jednou děkuju. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli třeba byste nepřemýšleli nad tím, se nedá peníze vydělat třeba kulturu chrupině, protože mojeho syna od malička učím, okrálí Čunkovi, spousta dětí už to neví. Tady je plno kulturních věcí, třeba hranácké slavnosti, nedá se ty peníze ušetřit tímto způsobem, že nalákáme tady na jízdu králů, tam na hranácké slavnosti někoho. Zapojíme do toho svou chrupině, třeba by se tam něco prodalo, nevím. Jo, jsem obyčejný občan, ale přijde mi to takový, že byste to i měli vědět tady to. Jo, byste ty děkuji za příspěvek. Takže prosím vás, pokud se nehlásí nikdo do rozpravy, takže ukončím. A ještě ten mladý pán, Fríza. Početní stavy, které jsou nastaveny tak, jak jsou. Abych vám řekl pravdu, mám jednu dvoučlennou hlídku, která spravuje od obce Závinice až po obec Zářičí, jezdíme po celém okrese. Pokud je nahlášen nějaký případ, a my jsme zrovna na případu, operační důstojník vysílá nejbližší hlídku, která se zde nachází, a ta je v Kroměříži. Vezdové časy, než ta hlídka přijede, tak jsou. A jsou nám stanovány skutečně do 15 minut. A pokud přijedeme do 15 minut, tak si myslím, že to je ještě rychlý dojezd. Jsou oddělení třeba v Mojkovici, kde dojíždí do Koričan a je to daleko dál. My se snažíme půjdojet co nejdříve, pokud nemáme jinou činnost, to znamená, že jsme na jiném případu, protože jak jsem řekl, máme jednu večernou hlídku, jinak se přijíždí k Kroměříži. Pokud se tak snaží, tak budou povědět. A kolik mají v Koričanech automatů, by mě zajímalo? Já se o automatech nebavím, vy jste se ptal na dojezdové časy, když se tam nemají. Nerozumím teď otázce, vy jste se ptal ohledně automatu, je tam nějaký problém. Zase jsem se domluval, že pokud je oznámena nějaká trestná činnost, případně nějaké zavadové jednání a je voláno na linku 158, tak se vám jedná o to, do jaké doby policie přijede. Máme stanoveno dojezdové časy, musíme být na místě obdobně jako záchranná služba, do 20 do 15 minut. Samozřejmě snažíme se přijet co nejdříve, pokud to okolnosti dobudí. Samozřejmě nemůžete mít za to, pokud vyšetřujeme jinou trestnou činnost na jiné části města, nebo ne v Robině, protože tady bohužel obvodě otevní není. Je v Hulíně a hlídka, která se nachází zrovna, dejme tomu příkladem, v Záhlinici, kde prověřuje nějaké fyzické napadení a má ve vozidle osobu, agresora, kterého někam převáží,
logicky s tím agresorem nepojede okamžitě na další oznámení, jsem operační důstojník je o to, aby vyslal nejbližší lidi, kterou má volno. Bohužel početní stavy jsou u police takové, jaké jsou, pokud byste chtěl samozřejmě rozšířit řady ani problém. Takže říkám, co může skutečně, pokud se vám to zdá, můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, pokud zachráníte lidský život, tak se vám každá minuta zdá jako hodina. Takže děkuji za odpovědi. Hlásíte prosím vás ještě někdo do rozpravy? Pan Maršálek. Pan Maršálek? Finanční a kontrolní výbor jsou poradní orgány zastupitelstva města a my se vyjadřujeme k materiálům, které budou předloženy na tom zastupitelstvu města. A finanční výbor nedoporučil schválit. Potom, jestli budou ty peníze chybět, nebo jestli se bude investovat tam nebo tam, to je v kompetenci rady města a potažmo starosty. Děkuji za odpověď a prosím vás, skončím rozpravu. Hlásit ještě někdo do rozpravy, aby ho to začleně, takže končím rozpravu a budeme prosím vás hlasovat, ano, o tom protinávrhu, který byl podaný vlastně poslední. To znamená protinávrh pana magistra Kalince, to znamená o referendu. Takže prosím vás, kdo je pro referendum? Promiň. Takže já bych si dovolil přečíst protinávrh pana magistra Kalince. Zastupitelstvo města Chropině ukládá radě města Chropině připravit veškeré podklady pro vyhlášení místního referenda ve věci zákazu hazardu v Chropině. Termín 29.3.2017. Takže to protinávrh sformuloval sám předkladatel. V pořádku, tak kdo je pro? Takže paní Rapantová, pan Kalinec, pan Blažek, paní Langrová, pan Juřena, paní Zikmundová a paní Hrabalová. Kdo je proti? Pan Bajgar, pan Karvář, pan Karvář, a Vlastáky. Takže návrh nebyl přijat. Takže další protinávrh. Takže další protinávrh. Zastupitelstvo města Chropině ukládá radě města Chropině připravit obecně závaznou vyhlášku regulující hazardní hry na území města Chropině. Takže kdo je pro? Takže jmenujte Rapantová, Blažek, Langrová, Juřena, Zikmundová a paní Hrabalová. Kdo je proti? A Vlasatý. Takže návrh nebyl přijat. Takže poslední návrh. A teď původní návrh. Zastupitelstvo města Chropině vydává obecně závaznou vyhlášku města Chropině číslo 1/2017 o regulaci provozování hazardních her. Takže kdo je pro? Tak
technická. Technická, prosím vás. Pan magistr Vlasaň to vysvětlí, prosím vás, ano? Vážení občané, vážení zastupitelé, to se vždycky musí jmenovat podle doporučení a metodiky ministerstva vnitra, oboru dozoru a kontroly, vyhláška o regulaci hazardu. Ale tady ta, o které teďka hlasujeme jako poslední, tak to je plošný okamžitý zásah, zákaz technické hry a binga na celém území města Krupiny a Prešovce. Pokud stačí to vysvětlení, takže dávám hlasovat, kdo je pro. Takže. Kdo je proti? Zikmundová, Hrabalová, Blažek. Tak jste zdržel? Antová. Takže návrh byl přijat, ano, prosím vás. Otevírám všeobecnou rozpravu, ano? Hlásíte někdo do rozpravy? Nějakým jiným dalším věcem, takže pan magistr Vlasatý. Já chci pouze z tohoto místa poděkovat všem zastupitelům, kteří podpořili plošný zákaz. A tímto jsme v podstatě zahájili první krok ke zrušení heren v Krupiny. A chci poděkovat i občanům, vám, kteří jste nás přišli tady dnes podpořit. Věřím, že se vám podařilo svou přítomností přesvědčit i ještě ty, kteří třeba nebyli úplně pevně rozhodnuti. Děkuji. Za 14 dní, za měsíc, za 2 roky. Děkuji moc. Já teda s dovolením Radkovi hned odpovím. Je to tak, že respektive interpretuji to, co jsme zjistili na ministerstvu financí, kde jsme se samozřejmě informovali, jaký bude postup. Proto nedáváme vlastně prostor, aby doběhly ta platná povolení, aby se nemohli v současné době, když my jsme podali vyhlášku nebo schválili vyhlášku, aby nemohli vzniknout další herny, případně na jiných místech, pokud ta vyhláška nenabíde účinnost. Takže proto tam není to přechodné období, jedna věc. A druhá věc je ta, že teď, když jsme ohlasovali obecně závaznou vyhlášku o plošném zákazu hazardu, tak povinnosti, to mě určitě pan tajemník doplní, když tak, povinnosti města je tuto vyhlášku doručit podle zákona mimo jiné ministerstvu financí. Ministerstvo financí zahájí správní řízení o zrušení všech povolených automatů v našem městě. A to správní řízení má samozřejmě určité zásady, takže ty firmy můžou se bohužel domáhat nějakým odvoláním a tak dále. Takže se to může nějakým způsobem protáhnout, dejme tomu na pár měsíců, ale byl jsem ujištěn paní vedoucí legislativního odboru z ministerstva financí, že je to nejkratší cesta tady k tomuto úspěchu a aby ty herny vlastně z našeho města vymizely. Může to trvat cirka do 4 měsíců, maximálně do půl roku.
děkuji za objasnění, hlásí se prosím vás ještě někdo do rozpravy. Pokud... A? Paní? A paní Benešová. Dobrý večer. Já jsem jenom chtěla reagovat na slova pana Juřeny. Hodně mě zklamalo, když jste tady veřejně prohlásil, že nás 400, kteří jsme podepsali tu petici, pro vás nic neznamená. Já budu na to reagovat, já jsem nevím, co to znamená, ale je to pouze 10% z celkového počtu voličů. A kolik je ten 1,5 rozpočtu? Řekla vám to paní starostka, 2%. Ještě se někdo hlásí, prosím vás, do rozpravy. Kreči se to vrobí už 50 let. A pane Juřena, jak vy pořád tady říkáte, že tento vzorek je málo, ale my jsme tady ještě za spoustu lidí ostatní. Já mám rodiny, kolik lidí,